Takže krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, 5 hodin, je tady středa a my tady budeme zase vysílat a tentokrát pod téma není e-koruna, ale je e-demokracie. Já tady zdravím Jirku Sapetu a předávám mu slovo, takže pěkný den, Jirko, ahoj, jak se máš a co nového, čím nás potěšíš a nejdříve pozdrav naše posluchače. Tak prosím. Jo, tak přenádherný podvečer. Srdečně vás všechny vítám opět u dnešního vysílání a dneska, tak jak řekl Radek, je to speciálně věnované pouze a jen, i když se zmíníme o všech věcech, o všech třech pilířích, tak tentokrát je to výhradně vlastně věnované e-demokracii. Co je nového, to víceméně asi mám připravené v textu, takže abych neříkal dvakrát vlastně tu stejnou věc. A jinak strašně moc práce, ale podařilo se mi nakonec jako se na to dnešní vysílání připravit, myslím si, že docela slušně. No. Tak jdeme na to. Takže půjdeme na to, já jenom připomenu, že dnešní pořad je opět interaktivní a poprosím tě, Jiří, kdy vlastně naši posluchači můžou nám do vysílání volat, jestli hned na začátku, nebo radši to necháme až po té první třeba půl hodince nebo tři čtvrtě hodince? No, já si myslím, že dneska toho je docela dost, že možná po té první hodině, no, že to v té druhé hodině, že to necháme takový volný průběh tomu, takže... Takže přátelé, takže jsme domluvení, budeme volat po té první hodince zhruba a potom už bude samozřejmě telefon vám k dispozici, jinak samozřejmě telefon a e-mail máte ve streamu, já předám vám našemu hostu slovo a pomaličku budu tady mlčet jenom a poslouchat. Tak Jiříku, prosím. Takže na začátku si shrneme fakta a princip e-demokracie. Řekneme si, co získáme jako společnost tím, že se evolučně vyvineme směrem, který je dán logikou a vychází ze společného vědomí. Tento směr je v nás geneticky zapsán, nelze se mu tudíž vyhnout. Existují však síly, které nás drží ve starých a hodně rezavých kolejích. Uslyšíte i hlasy tvrdící, že jinak to nejde, že musíme v těch rezavých kolejích jet navždy. Není to pravda. Vždycky existuje jiná varianta a slovo nejde neexistuje. Každý máme nesmírnou možnost tvoření a z 99% ji neumíme používat. To vše se ale v následujících letech začne měnit. Pomoc nám přináší 3 pilíře moderní společnosti, e-koruna, e-demokracie a e-vzdělávání. My se dnes zaměříme speciálně na e-demokracii, protože stavba tohoto pilíře právě začíná. A i když neexistuje mezi těmito pilíři rozdíl v důležitosti, všechny jsou velmi důležité, tak něčím se musí začít. E-koruna je před dokončením a bude spuštěna hned, jak to situace dovolí. A situace je taková, jaká je, všichni si to uvědomujeme. Je dost v současné době stížené jednání s úřady, ale i společnostmi, které jsou klíčové ke spuštění. Většina potenciálních firem, které by mohly akceptovat e-korunu, je z důvodu karantény nuceně zavřena. Paradoxem ale je, že tohle vše vlastně hodně pomůže. Ekonomiky všech zemí zažijí možná to nejhorší od roku 1929. Až se probudíme z tohoto zlého snu, zbude tady zbídačená země a my budeme stát na rozcestí. Jedna cesta povede ve starých kolejích a ta cesta vede k prohlubování celého problému. Už dnes se mluví o zadlužování nejen státu, ale prakticky všech občanů. A netýká se to jen naší země, týká se to celé Evropy a možná i celého světa.
A ta druhá cesta vede cestou evoluce. Pozitivní evoluce. Vládu strachu, nesnášenlivosti a ega vyměníme za vládu lásky, soucitu a pokory. Ekonomika s e-korunou bude vzkvétat a podporovat místní výrobu. E-koruna je vyvážený systém v souladu s kosmickým zákonem ekonomie. Je v souladu s celým vesmírem. Je to nevyčerpatelný zdroj energie, přinášející hojnost pro každého a bez rozdílu. E-koruna je jasný vítěz a řešení veškerých ekonomických problémů. Zvláště pak krize. Nejen, že nás elegantně z krize dostane, ale je proti krizím, nebo proti dalším krizím odolná. S e-korunou již nikdy žádná krize nemůže nastat. Má ale dnes jednu slabost. Ví o ní možná 1000 lidí, ale chápou jen desítky. Ano, když pojede, pochopí její přednosti postupně všichni. Jenže ona se sama od sebe do pohybu nedá. Bez vás se nenarodí. Potřebujeme vás. A potřebujeme vás hodně. A teď nejde o peníze. Alespoň 400 000 občanů České republiky, kteří dají svou duchovní podporu nejen e-koruně, ale samozřejmě všem třem pilířům. Aby se probudila nejen e-koruna, aby se nastartovala zdravě ekonomika a stala se nezničitelnou, trvale udržitelnou, harmonickou a konstruktivní. Takovou úrodnou půdou, na které se vyvine a v hojnosti se bude dařit nejenom lidem, ale i přírodě. A abychom také usedli u jednoho velikého stolu soudržné tvůrčí rady, kde neexistuje nadřízený ani podřízený, a začali se tak řídit principy e-demokracie. Kde každý hlas je slyšet a každý dobrý nápad je neprodleně realizován. Nejsme tlupa, abychom potřebovali vůči osobnost, jsme společenství spolupracujících osob. V tomto společenství existuje jen forma jisté koordinace, aby věci měly řád a nepropadaly chaosu. Proto existuje systém jednotlivých kruhů rad od nejširší, tedy rodinné rady, až po nejužší rady ministrů. Rodinná rada má 6 až 10 členů, mezi sebou si zvolí jednoho zástupce nebo zástupkyni, pohlaví zde samozřejmě nehraje vůbec žádnou roli. Tento zástupce pak pomyslně usedá v místní radě. Místní rada má 6 plus jednoho člena, jako ostatně všechny další rady. Ten jeden je vždy zástupcem konkrétní rady užšího kruhu, tedy v tomto případě v obecní radě. Opět 6 plus 1, kde jeden je zástupcem v městské radě. Pokračuje to přes okresní radu, krajskou radu, přes parlamentní radu až k dvěma radám ministrů. Parlamentní rada má 12 plus jednoho člena a rada ministrů má 7 členů. Jedna rada ministrů volí premiéra a druhá prezidenta. Na všechny místa ve všech radách platí pravidlo okamžitého odvolání bez náhrady. Jestliže kterákoliv rada usoudí, že její zástupce si neplní svých povinností vůči radě, nebo že se dokonce její zástupce v užším kruhu zpronevěřil zásadám společenství, má rada právo neodkladně svého zástupce odvolat a povolat nového. Jde o to vytvořit vzájemně dokonale propojenou síť buněk, kde buňkou je myšlena každá rada, která má vždy spojení jak s vnějším, tak vnitřním kruhem. Informace tak plynou všemi směry, a to naprosto nezávisle na jakékoliv vnější instituci. Nezávisle na médiích, ale klidně i nezávisle na technologiích. Každý zná osobně všechny členy rady, včetně zástupce v užší radě,
Takže ví, na koho se případně obrátit. Název rada není náhodný. Její členové se radí a hledají nejlepší řešení. Pokud si neví rady, požádají o pomoc širší nebo užší radu. Je to opravdové spojení mnoha milionů mozků. Myslíte, že skutečně existuje něco, co by tato souhrnná tvůrčí rada, zkráceně strada, nevyřešila? Princip demokracie je prostý a v jednoduchosti je krása a v kráse je dokonalost. Ve všech radách je důležité podporovat soudržnost hledáním shody a nejlepších řešení. Spolupracovat na potlačování ega jednotlivců, protože egocentrické snahy podkopávají smysl společenství. Takové snahy a lidi s náchylností k nim je potřeba usměrnit, případně vůbec nedopustit projevení jakéhokoliv jejich vlivu. E-demokracie je postavena na lidech, na jejich morálních hodnotách a ta úroveň roste s tím, jak se blížíte ke středu kruhu. Poslanci parlamentu pak budou lidé, do jejichž rukou byste vložili své životy bez zaváhání. E-demokracie je zaměřena na jediný cíl. Spojit lidi, aby spolupracovali a aby ta spolupráce přinášela plody. Plody, ze kterých budou mít možnost čerpat opět všichni. Aby v každé radě byla jedna hlavní myšlenka. Dobro společenství. To dobro však nemůže a nesmí být vykoupeno nějakou bolestí. Proto pravidlo číslo 1 neubližuj. Všichni víme, že člověk je tvor omylný. Víme, že lidé dělají chyby. Děláme je všichni, je to přirozené. Děláme je proto, abychom se z chyb poučili. Abychom hledali cestu nápravy svých chyb. Někteří se bohužel rozhodli pro zcela jinou strategii. A to je chyby skrývat a omyly omlouvat, a to buď omyly druhých, nepřízní osudu a kdo ví čím ještě. Proto spolupráce a soudržnost se jsou náležitostí. V takové společnosti se chyby řeší a nikdo nesoudí. Chyba odstraněná včas totiž nenadělá tolik škody jako chyba skrývaná. Nevládne strach, proto se nikdo nebojí svou chybu přiznat. A opět to bude v podvědomí dalších generací. Samozřejmá součást charakteru, stejně jako čest a upřímnost. Pravda a upřímnost je moc důležitá. A proto každá rada zná a ovládá testování pravdy formou behaviorální kineziologie. Tohle propojení na vyšší vědomí zajišťuje, že se žádná rada nikdy nezmýlí. Neučiní nikdy chybné rozhodnutí. E-demokracie je společenství lidí, společenství přátel a přátel jejich přátel. A mají na čem pracovat, mají svůj první a největší projekt, e-korunu. E-koruna e-demokracii zajistí ekonomické jistoty a nemalé prostředky pro její funkci. E-demokracie zase e-korunu ochrání, aby jednou provždy sloužila všem lidem na této planetě. Založili jsme stránku e-demokracie.cz, lépe je zadat teda www.e-demokracie.cz. Na této stránce se může každý občan registrovat a následně pomoci se stavbou e-demokratických rad. V souhrnu těchto rad jsme začali říkat strada. S jako souhrná a T jako tvořivá rada. Registrací se ničemu nezavazujete a hlavně vyzkoušíte v reálu, jak vše funguje. Že to jde a popřípadě máte možnost přispět radou nebo skutkem, konstruktivními nápady, jak věci vylepšit a uvést rychleji v život. A to už nyní. Při stavbě postupujeme následovně. Příklad. Chci aktivně pomoci při této fantastické stavbě. Je to hodně podobné zrození nového organismu. První 100 000 členů jsou vlastně kmenové buňky. Až postupem času vyzrají a zaujmou své místo. Kmenové buňky mají úžasnou vlastnost se dělit. Registroval jsem a oslovil své přátele a rodinu. Ti se také registrovali. Já
má rodina a my přátelé s rodinami, tak rozšíří celkový počet kmenových buněk. V uvozovkách samozřejmě. Kmenová buňka ještě přesně neví, čím se stane. Jaké bude její místo. Jako část úžasného, zdravého a mladého organismu však mohu začít vytvářet první skutečnou a trvalou buňku. Totiž rodinnou radu. Rodinnou radu sestavím z členů své rodiny, kteří se nemohou nebo nechtějí podílet na samotné stavbě. I oni mají ale vlastnosti kmenových buněk a časem se kdykoliv můžou oddělit od neaktivního vnějšího kruhu a zařadit se mezi tvůrčí buňky. Členové strady jsou architekti, zakladatelé a stavitelé. Avšak ve své skromnosti a pokoře k národu i lidstvu, pro který vše dělají, si nečiní pražádný nárok na kteroukoliv pozici užšího kruhu státní rady. Užší kruhy začnou vznikat postupně. Propojením 6 rodinných rad vzniknou první místní rady. Jakmile bude v dané obci 6 místních rad, vznikne první obecní rada. Tak se postupně dopracujeme až k prvním členům virtuálního parlamentu. Jeden člen virtuálního parlamentu znamená asi 60 tisíc členů e-demokracie, ze kterých vzešel postupně. Nejdříve byl vybrán v úzkém rodinném kruhu, v rodinné radě, aby podle svých nejlepších schopností zastupoval těchto 6 až 10 nejbližších v místní radě. Řešením nejrůznějších věcí 6členná místní rada dozrála a jednoho ze svého středu vybrala, aby je zastupoval v obecní radě. Jeho místo v místní radě nahradil nově zvolený zástupce z jeho rodiny. V té chvíli měla místní rada už správný tvar 6+1. A evoluční proces pokračoval dále přes městskou radu, do okresní rady a následně krajské rady. V krajské radě se sešlo 6 výjimečných osobností. Každá zastupuje vůli a zájmy asi 10 000 svých blízkých. Ano, svých blízkých. Tím, že si každý projde tímto vývojem, má vytvořené vazby, kterým je těžké se zpronevěřit. A to nejen proto, že by mu hrozilo odvolání, ale především proto, že by to bylo v rozporu s jeho morálními hodnotami. Tato osobnost vzešla z rodinné rady a postupem času si do svého srdce přizvala další a další rodiny, které jí věnovaly svou důvěru skrze své zástupce. A žádná z osobností tu důvěru nesklame, protože bude v každý okamžik užívat to nejmocnější z vesmíru. Lásku. Začíná to láskou ke své rodině. Rozšíří se to na lásku k místu, kde vyrůstáme, pak k obci, městu, okresu, kraji a následuje láska k národu. Můžeme si přát více? Existuje něco víc než láska? Jací jiní lidé by měli být členy parlamentu nebo na ministerských postech než ti, kteří vybudovali ve svých srdcích chrámy, do kterých se všichni vejdeme? Vždyť činy učiněné s láskou jsou tvořivé a spojující, sjednocující. Vždyť víme, že rozum v kombinaci s láskou je moudrost. A moudrost je také o umění naslouchat. A o tom všem je demokracie. Rady tvoříme proto, aby vyslechli, zpracovali a aby s láskou, soucitem a pokorou rozhodli. Od samotného začátku, od chvíle prvního připojení se začne projevovat moc, kterou tohle propojení lidí znamená. Každý je svým způsobem jedinečný, takže konkrétní výhody se budou lišit. Někdo najde zajímavou práci, někdo obchodní příležitost, někomu se podaří realizovat nápad, na který by sám nestačil. Někdo se zamiluje a najde životního partnera. Možností je nekonečné množství. A přes všechno tohle vybudujeme velmi sofistikovaný, levný a účinný systém
řízení státu. Už to slyším. To je tak idealistické a nereálné. A já vám povím, že svět je stvořen ideály. Na počátku všech krásných věcí byl idealista a snílek. A naplnili se. Tady ale není jeden snílek. Dnes jsou jich desítky a za pár týdnů jich budou stovky. A brzy tisíce. Tisíce snílků, kteří si uskuteční své sny. A víte proč? Protože můžeme. Je to v naší moci. Bylo nám to dáno do vínku, abychom se v těchto dnech spojili a ruku v ruce změnili svět. Nejdříve ten svůj, pak své rodiny a přátel, aby se mohli připojit jejich rodiny a jejich přátel napříč celou zemí, Evropou a celým světem. Spolupráce je pro nás přirozená. Nejsme solitární druh a nejsme ani stádový druh, jsme společenský druh. Nevystupujeme osamoceni a nemusíme být vedeni nějakou alfou, alfasamící nebo ještě hůře alfasamcem. Nepotřebujeme vůdce smečky nebo stáda. Nemyslíte, že nastal čas stát se tím, čím ve skutečnosti jsme? Zpočátku budeme takový klub přátel, kteří sdílejí jedinečný ekonomický systém e-koruna. E-koruna bude takový větší klub, kde kromě lidí budou i firmy. Pomalu a jistě se díky těmto dvěma fenoménům naučíme žít naplno. Tak nějak opravdově. A žádnou zvláštnost v tom nehledejte, žádný zázrak, vše je skryto v jednom jediném slově. Spolupráce. Někdo řekne, ale lidé spolupracují na spoustě věcí. V skutku všichni? Ano, menší skupiny. A menší skupiny vytváří spíše konkurenční prostředí. A konkurenční prostředí není efektivní. Vznikají zbytečné ztráty. Však víte, říká se konkurenční boj. A boj je válka. A válka znamená ztráty. Naštěstí ne na životech, ale finanční ztráty. A tak, jak to ve válce bývá, ztráty jsou na obou stranách. Není pravda, že to tak musí být. Vždycky existuje jiná možnost, jiné řešení. Lidský duch je veliký a možností je nekonečné množství. Avšak, aby si to hledání ulehčil, použije pravidlo číslo 1, neubližuj. A pravidlo číslo 2, spolupracuj. A neberte to jako, že musíš. Nemusíš. Nic nemusíme, ale můžeme. Řídíme-li se těmito pravidly, najdeme rychlé a správné řešení, které nás vývojově posune. A to chceme. Proto jsme přece tady, na této překrásné planetě. Teď si projdeme jednotlivé kroky na webu e-demokracie. Buď se vlastně přihlásíte rovnou, anebo dostanete pozvánku. Takže dejme tomu, že jste dostali pozvánku na platformu e-demokracie, která se nachází na stránce e-demokracie.cz. Vpravo nahoře je tlačítko registrace. Když na něj kliknete, objeví se klasický formulář registrace. Povinné údaje jsou jen jméno, příjmení, e-mail, heslo a pohlaví. Nevím, proč pohlaví je povinné, ale budiš. Není vhodné dávat nějaké přezdívky místo příjmení. Já se za své jméno nestydím, ale nutit vás samozřejmě nebudeme. Jen to prostě není vhodné. Zbytek nemusíte vyplňovat a zadal jsem programátorovi, aby kolonky navíc byly odstraněny. Po vyplnění a odeslání, které provedete na konci formuláře tlačítkem Create Account, taky jsem upozorňoval na to přeložení těch zbývajících slov. Vytvořit znamená, účet. Vytvořit účet, ano. Takže možná, že už uvidíte verzi během krátké chvíli, možná, že teďka, když to otevřete, tak už tam bude v češtině napsané vytvořit účet. Vám přijde na vaši e-mailovou adresu, uvedenou při registraci, potvrzovací e-mail. Může se stát, že skočí do spamu, tak zkontrolujte případně i složku nevyžádané pošty.
ta zpráva bude vypadat asi takto. Děkujeme za registraci, aktivační kód, teď je strašně dlouhá změť písmenek a čísel, e-mail uživatele pro kontrolu. Chcete-li dokončit aktivaci svého účtu, přejděte na následující odkaz a vložte aktivační kód, aktivační URL. Vyberete myší aktivační kód, pravým tlačítkem myši zvolíte kopírovat, poté kliknete na odkaz aktivační URL, kde je jen jedna kolonka. Opět pravým tlačítkem myši kliknete v této kolonce s názvem Activation Key, aktivační klíč v češtině, a zvolíte vložit. Poté kliknete na tlačítko Activate, což znamená samozřejmě aktivovat. Původní program byl totiž v angličtině a mělo dojít k překladu všech slov. Tlačím na to a moc mě mrzí, že se to tak táhne. Snad se brzy dočkáme. Budeme tomu věřit. Od té chvíle se můžete přihlašovat do platformy buď s použitím uživatelského jména nebo e-mailu. Na aktivaci vašeho účtu už netrpělivě čeká ten, který vás pozval. Vytvoří s vámi spojení, čili vás zařadí mezi své přátele. Nevím, proč je to tam nazváno spojení. Ty věci prostě ještě musíme doladit. Nejdříve jsme chtěli začít vytvářet jednotlivé rady. Jiříku, ještě než od toho odstoupíš, můžu se zeptat na jednu věc? Ano. Když si teďka takový aktivní tady v tom tvoříte, napadlo vás někdy, že byste tuhle registraci udělali jako centrální pro všechny tři položky? Určitě, tak v podstatě no zase e-koruna bude mít jiné parametry, jo, takže já jsem spíš uvažoval právě, že člověk, když bude aktivovat, dejme tomu e-korunu, tak by automaticky najal na všechny tři platformy, protože relativně, jako kdyby bude spřízněn se všemi třemi, jo, těmi pilíři. Jo. Že se no registrovat spíš do všech, jako separé, mi to přijde takové, jako kdyby zcestné. Spíš jako v rámci e-demokracie bude nadstavba jako rozšíření na e-korunu. Ano. Jasně. Že nebudeš muset zadávat všechny věci, ale zároveň si otevřeš účet v e-koruně, to půjde, jo, že jenom jakoby přiřadíš ten účet k e-koruně a doložíš ty věci, které budou v rámci toho zákona potřeba. Jo. To znamená jeden doklad, druhý doklad a snad výpis z bankovního účtu nebo něco takového. Vím, že to tam nějaká taková jako propojenost s nějakým bankovním účtem jako v České republice. Vím, že tam je taková, myslím si, že tam tady ta povinnost je. No. Jo, takže tyhle věci se tam dokládají. To je v rámci toho zákona, nevím, 168. Jo, teďka, neberte mi za slovo. Takže jo, v rámci toho zákona prostě podle těch dozorů proti prání špinavých peněz a tak dále, tak tady tyhle věci jsou povinné. Tomu se nelze vyhnout. Takže jo, takže ty jsi mě trošku to. Takže my jsme nejdříve chtěli vytvářet ty jednotlivé rady, ale pak jsme došli k závěru, že to není správné. Bylo by to jednak nepřirozené a v rozporu s hlavní, ale hlavně v rozporu s hlavní myšlenkou. Možná by nebylo od věci tohle nové společenství nazývat podle toho organismu. Jsme-li v přeneseném slova smyslu, nebo už jsem to tady použil, ty kmenové buňky, tak by toto společenství neslo název Kmenová rada. To zní dobře, ne? I když nejsme kmen, ale je vzhledem k tomu, že jsme kmenové buňky, zakládáme nový fantastický organismus, tak naše to společenství, to veliká, ta obrovská rada, vlastně, kdy se spojujeme vlastně všichni v jeden celek, kde nejsme rozděleni do těch jednotlivých částí, tak tvoříme takovou kmenovou radu a postupně se vlastně zařadíme do těch svých míst, kam budeme postupně patřit. No a teďka přicházíte na řadu. Jste členem, tedy kmenové rady, a jako správná kmenová buňka máte schopnost se dělit. V našem případě navazovat další spojení na prozatím tápající buňky.
To učiníte následovně. Musíte být přihlášeni na stránce www.edemokracie.cz. Vpravo nahoře vidíte své jméno. Když na něj kliknete, roztáhne se roletka s nabídkou. Profil, účet, timeline, notifikace, zprávy, spojení a přátelé, skupiny, fórum, fotky a e-mailové pozvánky. A právě tyto pozvánky nás zajímají. Kliknete na ně a otevře se stránka, kde o kousek níže uvidíte odeslat pozvánku. Ze svého adresáře e-mailových adres můžete vyplnit, lépe ovšem kopírovat jména příjemců, je to snazší, a jejich e-mailové adresy. O kousek níže je pak text samotného e-mailu. Ten odkaz e-demokracie bych zachoval, ale zbytek můžete upravit dle svého uvážení. Každopádně je jistě nejlepší, když předem s daným člověkem mluvíte a něco mu o tom řeknete. Nemá smysl rozesílat pozvánky jen tak. Většina lidí by se na stránku ani nepodívala. To jsme sami vyzkoušeli, takže je to zkušenost. Poté stisknete tlačítko dole, odeslat pozvánku. Co by o e-demokracii měli vědět, než pošlete pozvánku? Že je to nejpřirozenější způsob, jak nastolit skutečnou, sofistikovanou vládu lidu. Protože když je něco nazváno demokracií, nesmí z toho být výjimut jediný občan. Zároveň je nereálné používat referendum na každé rozhodnutí. Docházelo by stále k dezinformacím a manipulacím. Navíc, jaké by byly správné parametry takového referenda? Kolik procent občanů by se muselo k tématu vyjádřit? Je opravdu tak široký zájem obyvatel rozhodovat o každé záležitosti? Například, kudy povede silnice, jestli postavíme stadion, jak často sekat veřejný trávník, jaké vybavení dostane policie nebo hasiči. A takových věcí k rozhodování jsou stovky a tisíce každý den. Každá obec řeší své věci a jsou i záležitosti kraje, ba i celého státu. Proto potřebujeme nějaké zástupce, kterým ale můžeme věřit, kteří mají v sobě dostatek empatie s lidmi, které zastupují. Jsou si vědomi své odpovědnosti a každý jejich krok je veden s ohledem a láskou k lidem, které zastupují. Proto rodina jako základ státu vybírá jednoho svého zástupce, aby s dalšími 5 zástupci jiných rodin zvolili toho, o kterém si myslí, že je nejlepším jejich zástupcem do obecní rady. Čím se dostáváme blíže ke středu strady tvůrčí, soudržné tvůrčí rady, tím roste kvalita zástupců. Je to právě tím výběrem. Nikdo přece nechce, aby jeho zájmy hájil zlý, podlý a egoistický člověk. Vždyť jde o naše nejbližší. A navíc se můžou i zmýlit. Avšak můžou kdykoliv svůj omyl napravit. Mají tu pravomoc svého zástupce kdykoliv odvolat. Je schopen vám takovou možnost poskytnout současný, demokratický, v úvozovkách bych řekl, systém? Co se musí stát, aby měl i obyčejný poslanec nebo senátor obavy o své postavení? Jeden současný poslanec zastupuje asi 53 500 občanů České republiky. Kolik z nich mělo možnost ho poznat osobně? Kdo ho vybral a na základě jakých kritérií? A myslíte si, že je to tak správně? Nebo to jde udělat mnohem lépe? Udělat mnohem lépe už nyní? Má někdo dohled nad jejich charakterovými vlastnostmi? Nad vlastnostmi, které jsou důsledkem rozhodnutí vedoucích ke schvalování zákonů a příkazů, které jsou často v neprospěch voličů a vedoucí k opakovanému zhoršování jejich podmínek k životu?
Víte, že i na tento chronicky se opakující neduch existuje fungující harmonické řešení? Víte, že toto řešení může každý obyčejný člověk začít realizovat skrze platformu e-demokracie? A to je jedna část problému. Co ministři? Často ani neprošli už tak děravým sítem voleb. Jsou dosazováni premiérem, kterého ale ve skutečnosti volilo jen 30% občanů. Těch zbývajících 70% je jako vzduch? Nepřipadá vám, že volby se dají snadno zmanipulovat, když máte dostatek finančních prostředků? Proč velké společnosti sponzorují strany? Myslíte, že tak činí z lidu milnosti a touze po demokracii? Proč se ze lží a předvolebních slibů nevyvozují žádné důsledky? Z jakého přesně důvodu jsme podřízeni lidem, kteří se na svá místa dostali tak děravým systémem? Jste si jistí, že to tak chcete? Chcete pokračovat jako občan po této cestě, i když víte, že není správná? Nebo jít cestou, kde vidíte na vlastní oči zřejmý cíl? Hned teď? Nebo se chcete řídit zákony a nařízeními, které mají skrytý podtext? A tím bych jako kdyby zakončil vlastně takový ten, co by měli vědět o e-demokracii. Ono to ještě má takovou, ještě to má tady pokračování trochu v té, v odpovědích na dotazy, ale že bychom si dali písničku a potom se pustíme do těch dotazů. Jasně. Co myslíš? Jsem pro, dáme si písničku, dáme si takovou odlehčenou. Mhm. Tak dámy a pánové, jsme tady zpět, je tady studio Morava a tohle tam byla písnička od kapely The Corrs, jmenuje tam se So Young. No a přátelé, naše všechny rozhovory, naše všechny komentáře, naše všechny vysílání můžete nalézt také na našem YouTubeovém kanále Studio Morava Radek, takže my vás určitě zveme samozřejmě kromě archivu Svobodného vysílače taky na tento kanál. No a dneska tady máme pořád o demokracii, máme tady Jirku Sapetu a máme tady další část tohohle z toho vysílání. Já si myslím, že za chvíličku už bude prostor i pro vaše telefonické dotazy, pokud na ně budete chtít nebo budete chtít na naše vysílání reagovat. Takže naše telefonní číslo, náš telefon je připraven. Budeme rádi, když nám zavoláte zase do vysílání a já zase předávám našemu hostu pomyslný mikrofon a můžeme pokračovat v našem vysílání dál. Jiříku, tak prosím. Ano, slyším, přepínám. Takže já teďka během písničky jsem si ověřil, přišla mi teda zpráva a ověřil jsem to, tak už ta registrace je zjednodušená, takže už tam ty věci navíc, jako pohlaví a tak dále, už tam nejsou, takže pracuje se, no. Takže super, funguje to. Takhle v přímém přenosu, to se mi ještě asi nikdy nepodařilo a asi se mi to snad už nikdy nepodaří. Mimochodem, jako on to samozřejmě neposlouchá, jo, to by nešlo, jo, aby poslouchal ještě vysílání a přitom vlastně reagoval a upravoval ty věci. Takže momentálně se na té demokracii pracuje, což mi docela moc nevyhovuje. Doufám, že to nebude přerušovat ty lidi, kteří aktuálně se na to dívají, jo, takže snad vás to nějakým způsobem nepřeruší. Pokud vás to nějakým způsobem odhlásí nebo se přeruší to spojení, tak je to proto, protože se tam třeba něco dohrává nebo tak, jakože se na těch stránkách aktuálně vlastně pracuje. No. Ale ty asi nemyslím, člověče, ono se na tom pracuje jako kdyby na pozadí a potom se ta stránka jako kdyby upgradene, takže kromě toho procesu, toho uploadu vlastně asi zřejmě ta stránka byla běžně dostupná. Ale můžeš se ti stát, že zrovna tam si a zrovna se uploaduje, víš, a vyhodí tě to jako. Tak nejste překvapení, jo, že by to byl nějaký defekt, jo, je to právě to, že online se zrovna na tom teďka pracuje, no. Takže
Jdeme k těm dotazům ohledně demokracie, i když to nejsou úplně tak jako dotazy, ale spíš věci, které mě navedly na to, že některé věci je potřeba dát do té správné, nebo si ujasnit určité věci. Takže Petr Valek vlastně souzní s myšlenkou demokracie, ale uvádí, mimo jiné, jako uvádí, že každá další vláda je nelegální a tím pádem nemůže tento projekt uspět. Jo, a přitom jako by si to moc přál a tak dále. Tak prosím vás, tohle není projekt k tomu, abychom nějakým způsobem zdvojili systém, aby jsme vytvořili nějaký stát ve státě nebo něco takového, jak ve středověku bylo třeba několik papežů nebo císařů. To opravdu ne. A také nechceme a rozhodně nechceme revoluci. E před demokracií značí především evoluci. Na počátku je myšlenka se mění na ideu a idea se mění na cíl. Aktuálně jde o jediné. Spojit lidi, aby se seznámili s ideálem e-demokracie, aby se s ním ztotožnili a pomalu ho začali žít. Evoluční přeměna tak začne měnit vše pomalu a jistě. Ale demokratickými způsoby. Jo? Nikdy ne žádný jiný způsob vlastně. To by bylo proti principu demokracie. Že? Takže, a my chceme prosadit tu pravou demokracii, takže určitě to nebudeme dělat nějakým jiným podvratným způsobem. Úkolem pro příznivce demokracie je oslovit a seznámit nejméně dva lidi s tímto fenoménem, co zaručuje fantastický život nám i příštím generacím. Když tohle poselství dobrých zpráv bude trvat jeden den, v podobenství k těm kmenovým buňkám, když bude dělení buněk trvat vždy jeden celý den, tak zpráva o e-demokracii zasáhne celou republiku za jeden jediný měsíc. Za jeden jediný měsíc budou všichni znát princip strady. Za jeden jediný měsíc můžou být postavené všechny rodinné rady a začnou se formovat místní, obecní, městské, okresní, krajské, ale i parlamentní rady. Ať je člověk příznivcem jakékoliv strany, tak je především příznivcem lidskosti a lásky. Nestavíme se proti systému. Hodláme ho zdokonalit, evolučně rozvinout a vybrousit. Naplnit smysl slova demokracie. Aby tohle slovo mělo plnohodnotný význam. Význam vlády lidu. Aby lidé, kteří o něčem rozhodují, měli na paměti pořád a neustále čí zájem hájí. Komu se zodpovídají? Prezident s premiérem, včetně všech ministrů, se zodpovídají celému národu. Aby si poslanci parlamentu byli vědomi, že každý má důvěru 60 tisíc občanů, občanek, ale i občánků. Aby k tomu přistupovali ne jako pouhý zástupce lidu, ale lépe jako rodič, jako milující maminka nebo tatínek. Protože tak to v lásce chodí. Cokoliv ve jménu lásky dáte, se vám mnohonásobně vrátí. Myslím v té lásce, pro kterou neexistuje v češtině výraz. Lásce, která řecky zní agapé. Všeobecné lásce k lidem. Této lásce se naučíte tak, že pochopíte její podstatu, respektive samotnou podstatu bytí. Když si uvědomíte, že všichni ostatní jsou vaše zrcadla. Milují-li druhého člověka, milují svůj vlastní odraz. Ve skutečnosti tak projevují hluboký cit sám k sobě. Někdy je to těžké přijmout, ale opravdu jsme všichni jedno. Pocházíme z jednoho zdroje a teď jen hledáme cestu domů. E-demokracie je tou cestou. Lidé v nejužších kruzích strady souhrnné tvůrčí rady nám půjdou příkladem. Pocítíme moc agapé, moc pravé lásky, lásky bez podmínek.
Ještě si ani neumíme představit, co to přesně znamená. Tohle tady dlouho nebylo. Příliš dlouho. V dávných dobách asi byli králové, kteří milovali svůj lid. A lid možná miloval i krále. S časem se ale na to nejdůležitější zapomnělo. A agape se vytratila z královských rodin. A zbyla nám jen láska mezi milenci a naštěstí i ta mateřská. Alespoň ji chápeme a postupně vypěstujeme agape, aby mohla usednout zpět na trůn. Nebo myslíte, že existuje něco lepšího než vláda lásky? Pravé a bezpodmínečné lásky? A tím se dostáváme k dalšímu tématu. Jeden člověk napsal, neuvedl své jméno, měl potřebu se skrývat za přezdívku. Napsal, že naše pořady nedávají smysl, že jsou plné omáčky a neříkají nic důležitého. Možná to tak vypadá. Ale věci, které se snažím předat a sdělit, jsou opravdu klíčové. Chápu, že pro někoho je to všeobecně známá věc, ale nejsou všichni tak světa znalí. Kdyby si všichni uvědomovali důležitost lásky pro celý náš život, naše zdraví a tvůrčí činnost, nevypadal by svět docela jinak? A můžete po mně házet kameny a nadávat mi. Ve mně však probudíte jen zvědavost, jakým činem jsem stvořil právě takový obraz v jednom ze zrcadel. A nakonec na to vždy přijdu. Protože nejsem světec a vše se teprve učím. Minulost doznívá a já můžu jen s láskou přijmout, co jsem zasel. Zamknout tu zlost v zrcadle v srdci a zahodit klíč. Třeba jsem taky nad něčím zapochyboval a i když jsem svůj postoj časem upravil, semínko pochybnosti začalo klíčit v jednom ze zrcadel. A ten člověk mi to předhodil. A když na pochybnost nemáte proti důkaz, když nemáte nic než důvěru a lásku, máme jen trpělivost a trpělivost růže přináší. Trpělivost s láskou je ale dobrý tandem. A na závěr vlastně mám takový jeden příběh, než se pustíme do telefonování a volného rozhovoru. Je to takový příběh, je to malinké odbočení od tématu, ale ne tak zas jako úplně. Ve škole dala učitelka každému žákovi balónek stejné barvy a požádala je, ať na ně napíšou svoje jméno. Poté je požádala o vypuštění všech balónků ve škole na zem. Dále jim dala úkol najít balónek s vlastním jménem. Na tenhle úkol měli jen 5 minut. Studenti začali pátrání, ale do 5 minut nikdo z nich nenašel vlastní balónek. Potom učitelka řekla, ať každý student zvedne ze země jeden, jakýkoliv balónek, a dá ho tomu, koho jméno na něm je. Za pár minut měl každý student svůj balónek. Učitelka pak řekla, děti, štěstí je jako balónky. Jestliže hledáte jen to svoje, je těžké ho najít. Jestli se ale staráme jeden o druhého, jestliže si vzájemně pomáháme, štěstí je snazší najít společně. Podle mě je to nádherná ukázka, jaké věci dokáže spolupráce. Jak dlouho by to dětem trvalo, kdyby zadání mělo ještě konkurenční podtext. Třeba kdo bude první, dostane zmrzlinu a ti ostatní budou po škole. Trochu přehnané, vím, že by to nikdy žádná učitelka neudělala. Ale zkusme si to představit. Hledejme podobné příběhy a dávejme je dohromady, aby všichni měli možnost zvážit všechna pro a proti. Jestli spolupráce anebo konkurence. A na závěr ještě úplný závěr teda tady téhle hodinky. Bylo zpracováno takové motivační video,
Jako dělal jsem ho fakt jako v hodně velké rychlosti a je to předělávka vlastně původní původního videa na na pro zakladatele vlastně e-koruny. Pokud se vám to video líbí, tak ho prosím sdílejte, ať se tyto myšlenky dostanou do povědomí. Pokud budete mít konstruktivní nápady, jak toto video udělat ještě více motivační, tak napište na ekoruna@email.cz, ekoruna@email.cz. Je to přece naše společné dílo, naše společná budoucnost. A na překonání překonání období po COVID-19 a stabilizaci dopadů, karantény a ochranných opatření bude potřeba každá ruka. Pak se nejen naše země stabilizuje, ale vykročí k mnohem lepší budoucnosti, než byl svět před vyhlášením pandemie. Teď máme takové krásné, klidné období, máme čas všechno si promyslet a zvážit, co je dobré a která cesta je ideální a která ne. Můžeme si to všechno ošahat, ověřit a tak dále. A krásnou myšlenku třeba poslat dál. Takže ideální čas. Jo, berme si z toho to dobré a ne ty negativní frekvence, které z toho třeba plynou. Tak a teď, já nevím, jestli si dáme písničku nebo máme něco. Asi to předělíme písničkou takovou jednou a potom bychom už mohli udělat takovou volnou debatu a mohli bychom spustit telefonní hovory. Jo? No, zkuste volat hnedka po písničce. No. Jasně, tak chceš takovou trošičku víc nabuzenější, aby jsme ty naše posluchače nabudili, nebo takovou uspávací? Vyber si. Dá, jako nabuzovací, jestli máš nějakou nabuzovací. Dáme nabuzovací. Tak, přátelé, jsme tady zpět s Jirkou Sapetou a budeme se bavit o e-demokracii a je tady otevřený prostor na dnešní interakci, takže pokud máte zájem, můžete volat do vysílání. Náš telefon je připraven přijmout vaše telefonní hovory a jinak samozřejmě, pokud budete tenhle ten pořad poslouchat z reprízy, tak nezapomeňte navštívit stránku nejenom e-demokracie, ale také e-koruny a nebo náš kanál, který je na YouTube pod označením Studio Morava. Můžete samozřejmě dát sdílet nebo lajkovat, nebo si taky dát odběr, abyste nepřišli o žádné novinky, které tady budou. A já mám tady první otázku na tebe, Jiříku, protože tady psal náš jeden velký obdivovatel a ptá se, jen taková otázka, nemělo by se to vše spustit už 21.3. A zeptáš se ve vysílání, doufám, že to nesvede Jirka na e-koronavirus, tak prosím tě k reakci na tohle. Ano, jako je to pravda, že jsme stanovili tohle datum, protože to se dělo přesně na to výročí, jako že by to bylo ideální, že prostě na třetí rok vlastně by se skutečně zrodilo od první chvíle, kdy jsem na vůbec vyslovil nebo vytvořil vlastně to slovo e-koruna a nebo to spojení vlastně těch dvou toho písmenka a toho slova a jako ne, že bych se takhle jako na to vymlouval, je to určitě souběh jako spoustu jiných věcí, trošku i má vina vlastně, že jsem odkládal vlastně jednání s Českou národní bankou vlastně na čas, kdy bychom měli aspoň nějaký nástřel té samotné aplikace, abych jim to nějakým způsobem, doufal jsem, že teda, že jim to předvedu vlastně v nějaké funkční podobě, o co nám jde. Později jsme objevili vlastně ten samotný program, vlastně ten, který jsem několikrát zmiňoval, ten Revolut, jo, který vlastně jako hodně připodobňuje tu aplikaci e-koruny a samozřejmě nedělá nic jiného. Jo. Je to jenom směnárna a platební platforma. Ale na tu ukázku by to stačilo vlastně, o co nám vlastně jde.
Takže ano, si pusí popel na hlavu, že s Českou národní bankou jsem ještě před vlastně tím stavem, v jakém teďka ta republika je, takže jsem to nerozjel. Moje chyba. Na druhé straně si myslím, že to tak asi mělo být, jo. Že to, protože nikdo jsme nevěděli, že takový stav nastane, nikdo jsme nevěděli, do jakého stavu se dostanou všechny, no, v podstatě všechny bych řekl, se to dotýká většiny teda zakladatelů a firem, které jsou na e-korunu samotnou už navázané od samotného začátku. A to spuštění vlastně může podpořit vlastně celou tu ekonomiku. Takže možná je to tak správně. Blbé by bylo, kdyby jsme to nestihli uskutečnit. Jo, teďka prostě je to o tom, že se mi tak trošku na to vymlouvají, to je pravda. Jo, ti tvůrci, jo, ti programátoři. Takže řeší spoustu jiných věcí, děti a tak dále, jo. Nakolik je to skutečné a jestli to tak moc zpomaluje vlastně samotný ten vývoj, protože už jsme teďka měli, správně jsme měli testovat, jo, už jsme měli mít hotovou vlastně aplikaci v nějaké té demo verzi, že by nebyla propojena s bankou a tak dále. Těšil jsem se na to, nemáme to, brzí mě to, zas na druhé straně ve chvíli jako součástí té dohody je i to, že v případě předání toho dema by nasledovala další platba. Jo, my jsme domluveni vlastně, že ta celková vlastně platba za celou tu aplikaci bude ve výši 1 200 000, kdy jsme se domluvili, že i po předání vlastně funkční vlastně té aplikace, tak bude následovat vlastně platby a my budeme vlastně doplácet už ve chvíli, kdy samotné dílo bude v provozu. Jo. Takže máme jako takové exkluzivní podmínky, normálně se funguje tak, že se platí nějaká záloha a ta je doplacena ve chvíli předání. Nebo celé dílo je zaplaceno ve chvíli předání. Takže na jedné straně je to špatně, na druhé straně ještě nám chybí, teďka naštěstí přišla jedna větší platba vlastně na ten transparentní účet, to znamená, že tam chybí nějakých 10 000 k tomu, aby jsme mohli splnit tu splátku, která by byla. I ta splátka samotná je ale odložena na základě toho, že nedošlo k tomu předání, tak ani ta splátka vlastně neproběhla a neproběhne do té doby, než bude předané vlastně ta testovací aplikace. Takže není to ideální, ale na druhé straně nevím, jestli by teďka zrovna bylo úplně takové ideální prostředí na to, kdy je všude zavřeno, nikam se nechodí, nemůžeme jako udělat nějaké setkání, nebo tohle všechno. Nevím, jestli zrovna tohle je ideální čas na spuštění koruny. Jo, myslím si, že ten vesmír nám hraje trošku na ruku, že to zařizuje prostě tak, ať je to v ten správný čas. Takže já si myslím, že to tak je. No. Co si myslíte vy? No, co si myslí naši posluchači, to můžou zavolat mě, když tak kolikrát o těch věcech uvažuji, a není to jenom e-koruna, ale jsou to vůbec všechny věci, které mají návaznost jako kdyby na tenhle systém, tak mi přijde, že se ty věci dějou tak, jak se mají dít a dějou se tak neočekávaně, třeba pro mnoho lidí, pro mnoho vrstev, že z toho prostě jsou paf úplně všichni, jo.
a že je to taková věc, kdy skutečně přichází ten nový systém, na který jsme ani nemohli být připraveni, a že se spustil tak rychle, tak prostě neočekávaně, jo, že kdyby to mělo probíhat jinou formou, tak vždycky by to bylo jako kdyby předvídatelné. A takhle se to rozšířilo. Já jsem se dneska třeba díval na tu mapu toho koronaviru a můžu říct, že fakt jako prostě v tom jsou všichni, prostě celá země, jo. To znamená, jestliže v tom vždycky podle mě ty virové nákazy byly takové, že vždycky od někud pocházely a někam směřovaly, ale teďka prostě v tom lítá s prominutím celý svět. Hmm. Nemá to taky něco značit třeba? má, no, ale jako nebuďme takový jako zahledění do sebe. Já si to jsem tak jako, myslím si to, že zahledění, jo. No, ale je pravdu. Ale je to hezký, jako pocit, jako že jestliže se ty věci prostě začnou vyvíjet podle toho, tak to bude super, no. No, hele, jako já bych si nefandil, abych spíš řekl, že ta je koruna, jako když jde nebo spadá do nějakého velkého plánu, který tady prostě třeba byl dřív, a že vzhledem k tomu, že jste energii nějak potkali, tak je toho součástí, jo, ale určitě to není primárně, jako, no, a možná, že se to nabízí jako řešení, protože víš, jak se začal svět datovat, jako kdyby od ukřižování Krista, jak je svět před Kristem a po Kristovi, tak teďka už spousta lidí říká, že vlastně ten svět bude před koronavírem a po koronavíru, a já jsem tak nad tím hodně uvažoval a říkal jsem si, no, tak jestli to třeba nebude takhle, že vlastně, že před tím koronavírem prostě ta koruna ještě nebyla, jestli po koronaviru třeba už nebude. Nebo už bude, jo? A už nebude nic jinčího, a jestli to nemá být jenom takové vyvrcholení všeho. No, uvidíme. Bylo by to hezký, no. Bylo by to hezký, a zvláště jako podle toho plánu rozšíření vlastně té demokracie by to tak mohlo i sedět, jo. Pokud se to bude šířit takovou rychlostí, a dejme tomu, že by se to šířilo i takovou rychlostí, jako se šíří ten virus, tak nastartujeme to, že nejenom, že se vyřeší jedna věc, ale vyřeší se stovky dalších ostatních, jo, potíží tohoto světa. A to je dobrý. No. Je dobré u toho být. No. Já si myslím, že teďka budeme sedět všichni v první řadě. No, tak ať se bude dít cokoliv, tak jsme u toho. No. Jo, to si píše, jo. Tomu věřím, no. Takže to je taková, co si myslíte, vyvážení posluchači? Zkuste nám třeba zavolat, jak to vnímáte vy, jakou máte o tom představu, a co si třeba o tom myslíte vy, nebo co teďka, o čem teďka uvažujete, jak to vnímáte ten svět, jak probíhají v současné vaší životy, máte obavy, nebo máte velké očekávání? Prostě určitě by to bylo zajímavé to rozebrat a dát tomu takový širší kontext. Takže pokud někdo máte chuť nám zavolat, telefony k dispozici, prozatím mlčí, takže nikdo posledně, jenom se to nezastavilo, dneska nějak jste líní, takový, nějak do toho nejdete. Tak zkusme to nějak. Já bych ještě nat, to, když jsme pokračovat? Vlastně navazali na e-korunu, nebo zmínili jsme ji, tak já se ještě chci vrátit k jedné věci, kterou jsem slíbil a nedodržel, a to je odeslání těch nálepek. Jo. Taky jsem to odkládal, že pošlu najednou více těch dopisů a tak dále. A pak, když začalo tady toto, tak mi to zase připadalo tak, že lidé mají úplně jiné starosti, než někam lepit nálepku a tak dále. Možná jsem to jako blbě vyhodnotil. Každopádně jako v co nejbližší době, nebo dej mi úkol
ty Radku, kdy to mám poslat? ať to není na mě, ať to neslibuju, dej mi úkol. Ty jo, tak hele, dívej se, tak do konce měsíce. do konce kdy? Do konce měsíce. Do konce měsíce, to kdy? Tak dneska je 25. Úterý. No, mm-hmm. takže úterý je 31. Co ty na úterý, to? Úterý nejzazší termín, že odešlou nálepky těm, kteří poslali na e-koruna. Ještě to vidíte, tak to můžeme využít, aby jich bylo víc teda. Protože momentálně, myslím, je jich jenom 6 nebo 7 adres mám jenom. Jo, tak všichni, co jste zakladatelé e-koruny, co jste přispěli jakoukoliv částkou, i ty nižší částky, menší než 1000 korun, tak napište na e-koruna@email.cz svou adresu, kam chcete zaslat ty nálepky. A podle toho, kolik a pokud jste poslali více peněz, tak samozřejmě máte jako kdyby nárok, jo, než to tak přeženu, tak máte samozřejmě k dispozici mnohem větší množství těch nálepek, než je ten základní stav, který jsme stanovili na 2 velké a 6 malých a 2 velké. Tak pokud chcete nějaké větší množství, tak si to napište k té adrese, jo, že jich chcete víc. Ta jedna je vlastně ta velká, ta je jenom samotné logo s tím zlatým vlastně prstencem, kde je napsáno součinnost, soudržnost, sounáležitost. A ta menší je vlastně menší. No, ona je o velikosti, mám dojem 6 nebo 8 cm. Teďka si nejsem jistý, myslím, že 6 cm průměr. A pod ní je napsáno vlastně máme řešení a e-koruna.com. Je taková na bílém, vlastně takový bílý, jako kdyby, no to, jak to nazvat, no. Tak ten tvar. Vlastně kopíruje to ten kruhový obal vlastně toho samotného loga e-koruny a pod tím je modrým vlastně máme řešení a e-koruna.com. Tak aby to nějakým způsobem vzbuzovalo nějakou zvědavost, co to znamená máme řešení. Jo. Takže aby třeba ti lidi na ty stránky mrkli. Pořád nic? pořád nic, člověče. Tak dejme si písničku a já se zatím si zkusím něco dohledat, jako nějaké téma bych otevřel, no. Když nám nikdo nic nenapoví. Jasně, tak dáme další písničku takovou. Tak přátelé, dozněla nám písnička, my jsme zpět opět ve vysílání, je tady pořad o demokracii, máme tady Jiřího Sapetu a my pokračujeme dál v naší diskuzi. Samozřejmě, že já vás opět upozorňuji na to, že můžete čerpat informace i na stránkách e-koruny nebo e-demokracie a taky reprizu tohoto pořadu najdete samozřejmě kromě Svobodného vysílače archivu na stránkách společnosti YouTube, kde máte kanál Studio Morava Radega, tam najdete všechny díly a všechny naše záznamy, takže můžete samozřejmě sdílet, můžete lajkovat, můžete nám tam psat komentáře a taky samozřejmě můžete si kliknout na odebírat a dostanete určitě takovou tu zprávičku vždycky, že máme tam nový příspěvek a můžete se ho poslechnout, pokud máte zájem v této těžké době, kdy snad máme trošku času i sami na sebe, tak můžeme třeba víc poslouchat nebo více zamýšlet nad věcma, na které v běžném životě nemáme čas. Takže Jiří, já ti se předávám slovo a budu poslouchat, co nového jsi připravil pro nás v e-demokracii. No, já jsem tak přemýšlel vlastně, jestli otvírat nějaké téma. A když jsme u té demokracie, tak bych vlastně neodbočoval někam jinam. Probrali jsme korunu, řekli jsme si jako víceméně ty horší zprávy, ale já věřím toho, že ve finále jsou to dobré zprávy a že to přijde v ten správný čas. Nicméně v rámci e-demokracie a samotné té stránky, teď konečně se teda nějakým způsobem na ní jako
po asi týdnu, kdy jsem usiloval o to, aby se na ní začalo pracovat, aby se tam přeložily ty anglická slova. Pořád je tam vidím, jako když se teďka dívám na tu stránku, pořád na mě koukají. Právě na to upozorňoval i jeden vlastně z členů demokracie, tak on vlastně napsal, že pozor na to, že to má špatné vibrace, jo, angličtina. tak ano. Je to proto, protože to je ten muster, vlastně ten program je kupovaný, vlastně to máte možnost takovouhle věc, tak jak vypadá, tak ji koupíte za nějaký poplatek a potom si ji sami vlastně upravujete podle svých možností. K obrazu svému, jo. Takových možností je celá řada takových programů, vlastně jako kdyby napůl rozpracovaných je spousta a proto i ta cena za ten program byla hodně nízká, jo, nějakých 10 000 korun. Což samozřejmě není ta cena, jako kdybych to uměl, jo, nějakým způsobem přepracovat, upravit a tak dále, tak bych se dostal samozřejmě na nižší cenu, ale nevím, kde bych na to jednak našel čas a to. Takže jo, třeba mezi novými přáteli vlastně demokracie, když to tak nazvu, se najdou právě lidi, kteří nějakým způsobem rozšíří ten tým těch programátorů a nějakým způsobem si jako spojíme i v tomhle směru ty síly. A nejenom, že začneme jako pracovat na demokracii, ale pořád ještě nám jako je před námi ten třetí pilíř, jo, to vzdělávání. A to už je úplně mimo jako moje nějaké představy. Já vím, že věci, které by se tam určitě neměly chybět, jo, ty jsem zmínil, ale ty jsou spíš jako takové té morální vlastně věci, které by tam měly ten morální podtext, aby tam byl zachován, aby to nebylo jenom o tom vědění, ale aby to bylo to vědění spojené s tou láskou, aby jsme se dostali k té moudrosti. Jo, to je pro mě, aspoň si myslím, že nejenom pro mě, ale i pro celou společnost vele důležité. Takže jo, ti lidi, kteří se v tomhle vyznají se v programování a tak dále, tak já budu rád, když se vytvoří vlastně další tým, který bude pracovat vlastně speciálně na e-vzdělávání a doufujeme, že ten tým vlastně podle těch původních plánů vlastně dokončí e-korunu a předají. Nicméně to neznamená, že oni u toho zůstanou a že to rozvíjení nebude, že se ten tým jako nějakým způsobem nerozšíří a nezačne na tom pracovat víc lidí. Naopak by to celé všechny ty změny a úpravy a tak dále urychlilo a bylo by to určitě fajn a bylo by to v tom souladu té spolupráce. Jo? Takže nemyslete si, že když jsme s někým začali, jo, začali jsme s něma proto, protože jiná možnost nebyla. Jo, ve hře byla společnost Pixelmate z Prahy, která odhadovala cenu přes 6 milionů korun. Jo. To byl první nástřel. Jak by to nakonec dopadlo a jaká cena by to byla, jo, protože to je společnost, která jako je česká, pracují tam čeští kluci, studenti, nevím, jo, těžko říct, byli poměrně mladí, ale měla zastoupení ve Spojených státech, v Británii a tak dále. Takže je to zase taková národní společnost a platíte kdo ví koho, jo, navíc, jo. Nakonec se nám teda podařilo najít tuhle společnost, která je o hodně levnější, ale samozřejmě není úplně tak dokonalá, jako když děláte něco ve třech až pěti lidech, tak to není stejné, jako když máte tým 25 lidí. Jo? Je to, ten rozdíl je znatelný. Takže jo, za tu nižší cenu samozřejmě
Jo, je to tak, jak to je. No, to je stejné jako u té demokracie. Jo, prostě není všechno ještě okamžitě přeloženo, trvá to, ale jo, prostě zvládneme to. Nějakým způsobem to zvládáme. Důležité je, že ten člověk má tu filozofii, že s námi sdílí tu filozofii té spolupráce a to je asi nejvíc. No. Jo, kdežto třeba u těch kluků v té Praze, od toho jednoho ano, ten přesně takhle vystupoval a pak nějakým způsobem byl odejít a už na něho neexistovalo žádné spojení. Pak nakonec jako přišla zpráva, že šel jako na nějakou stáž do zahraničí a už jsem o něm víc neslyšel. Jo, a tím to skončilo. A jak jsem viděl vlastně vývoj na tom transparentním účtu, tak víceméně už jsem věděl, že vlastně ta dohoda by byla zničující, jo, ve chvíli, kdybych podepsal, že za tu aplikaci dáme 6 milionů, tak nevím teďka fakt, jako, kde bych je vzal, protože oni by to splnili určitě ten časový limit a předávali by nám to už možná začátkem roku. Jo. Takže byla by to hodně nepříjemná situace. Takže tak. No. No, tak to by bylo asi hodně nepříjemné teda. No. No. To jo. No, nevím, jaké by tam byly jako záruky a tak dále. Jo. Tak. Nakonec by nedošlo k tomu předání, jo, samozřejmě, že by vlastně ta aplikace nebyla předána, což by byla škoda, že? No, tak jistě, takže, no. Takže jako zase, dopadlo to prostě tím nejlepším způsobem, jo, i když to vypadá teďka jako, že ne úplně ideálním, ale myslím si, že jo, protože ta dohoda, ten člověk vlastně je tady z Nového Jičína, jo, máme to k sobě blízko, vídáme se, telefonujeme si, jsme neustále ve spojení. Mimo to vlastně ještě pro mě jako osobně vlastně nám vytvořil stránku vlastně Guramboram, protože se změnila situace, že na trhu, tak jsme vytvořili vlastně novou stránku. Jo, takže a to je i ten důvod, proč se zbrzdili jako ty práce na té demokracii. Zase je to moje vina, no. ale bylo to potřeba, jo. Bylo potřeba skutečně udělat. Teďka se změnila ta situace, že my jako více dodáváme prostě do domácností přímo lidem, těm právě starým lidem a tak dále, kteří musí chodit do toho obchodu a víte, jaké jsou brambory, jo. Brambory jsou těžké, špinavé a když potřebují jiné věci prostě si nakoupit, tak to může být pro ně zatěžující. No a my se snažíme tady tu službu plnit a vyplňovat to. A na základě toho jsme museli udělat stránky, protože my jsme je neměli na to uspůsobené. My jsme dodávali jenom do restaurací a škol a školek a tak dále. Takže úplně se to muselo nějakým způsobem upravit, aby jsme se mohli dostat k těm lidem, aby byla možnost bez kontaktního placení, jo, a tak dále, protože lidi jsou skutečně vystrašení, nechcou ani používat hotovost, nechcou brát tu hotovost, hlavně zpátky, takže snažíme se víc stříct a pomoct, no, jak to jde. Takže proto i taky. No jasně, to se nedá odiskutovat tyhle ty věci, no. Ono teďka, co si budem říkat, ona spousta půl republiky fakt opravdu stojí všechny obchody, stojí všechny služby, takže je to velice těžké dneska rozvíjet nějakou činnost, vlastně vůbec něco plánovat, protože já nevím, co si myslíš, Jiří, právě o tom faktu, že by všechno po tomto vlastně aktu mohlo být trošičku jinak, protože dojde k obrovskému navýšení státního dluhu. Prostě bude opravdu spoustu věcí, se bude odvíjet jinak. Jako já si myslím, že i možná spousta firm to neustojí.
bude jiná, jiná možná i politická nomenklatura, protože teďka, jestli si čet, co se třeba děje teďka v Maďarsku, jakým způsobem se Orbán staví k tomu, jak začne se dívat na ty zahraniční společnosti, které tam podnikají, které tam prostě tam skoro jde o vyvlastnění. A to už je fakt opravdu, už to smrdí takovým tím, že se ty státy budou dělit. Dokonce Itálie se nechala slyšet, že by chtěla, vzhledem k tomu, jak je Evropská unie v tom nechala, tak že by se mělo něco dít i tady v tomhle tom pojetí. Celý svět se vlastně najednou dívá na to, jak, jak přišla, přišla Čína. Mě, dneska jsem četl takový jeden příspěvek a tam bylo, že prostě ať, ať lidi nejásají nad tím, že jsme dostali roušky z Číny anebo od někud, že prostě jsme je museli zaplatit. A já jsem tak nad tím uvažoval, že spousta těch států by je ráda zaplatila, kdyby je vůbec dostala, jo. Že fakt, fakt někteří ti lidi prostě uvažují úplně, prostě to už jsou jenom, to už jsou ubohé výkřiky do tmy, jako no. Já na to asi nemám žádný, jako takhle, jako takhle, na, na roušky a tak nemám názor, jo. To, no jasně. Já, jsem, já k tomu zastávám takový, jako kdyby ne, nezaujatý, nezaujatý na, názor. Tak co si budem říkat, je to statní nařízení, no. To znamená, musíme to udělat, ať se nám to líbí nebo ne, že? Jo, to takhle, to jasně, jo, to, to, to určitě, jo, to, já to respektuji a dodržuji, zvlášť teda, jako když se potkávám s nějakými staršími lidmi, jo, tak v tom případě, jako, se jim raději vyhýbám, kdybych náhodou, jako byl ten přenašeč, jakože může být každý, že když se to nějakým způsobem neprojevuje, tak to nejsme schopni poznat, takže na základě toho se jim snažím i vyhnout, protože jako, všichni to, nebo řada lidí to spochybňuje vlastně, že ta rouška je po nějaké době nefunkční a tak dále. Takže jo, jo, lepší je se těm lidem vyhnout, to je úplně nejlepší. Jo. Ať se jim skutečně vyhnete, ať ne, nepřijdete s nimi nějakým způsobem do styku, to, jako myslím ty ohrožené skupiny starší nad, já nevím, 65 let nebo 60 let, kdybych raději pro jistotu. Takže každý starší člověk raději, ať je ochráněn. Jo, to já naprosto beru. Ty věci, které se dějou jako v té Itálii a tak dále, já si myslím, že to je taková jako jako využití té, té situace k tomu, aby se dostali z toho závěsu, ve kterém se jim moc nechce přebývat. Takže oni už nějakou dobu chtěli vlastně si zavést svoji jako druhou měnu pro to, aby nějakým způsobem nastartovali ekonomiku. Nevím, jaké měla mít parametry, jestli se třeba neměla podobat nějakým způsobem e-koruně, jestli neměla mít nějaký takový charakter, jo, jestli tak důvěřu, jako měli takovou důvěru v tom, že by to nějakým způsobem nastartovalo tu ekonomiku, těžko říct, jo. Jo, nemůžem si to, že to společné vědomí je společné, jo, to znamená, že v tom může číst kdokoliv, takže ty, ten nápad je tam zapsán a kdokoliv na světě to už dávno může číst. Jo. Otázkou je, jak daleko se dostane a jak daleko bude k tomu, aby to uskutečnil. Což naštěstí musím zaklepat, že nám se to nějakým způsobem daří. A v případě, že my to spustíme a staneme se nějakým pionýrem vlastně v téhle oblasti, ať se už týká o cokoliv, ať se týká jakéhokoliv z těch pilířů. E-demokracii nevýjímaje, protože ta bude sloužit teďka vlastně k tomu, aby se to nějakým způsobem dostalo mezi lidi, aby se změnil, aby zmizela, já tomu říkám, aby zmizela politika. Jo, protože tohle, to, to, co bude e-demokracie, to už nebude politika. Protože politika je výhradně spojená se slovem nebo se lží. Aspoň jako se to tak říká, jako ve všech těch, když jsou nějaké citáty a tak dále, jo, tak
politika to je špína a lež a kdo neumí lhát, tak není politik a tak dále, jo. To je podle mě strašné, jo. Takže to by podle mě mělo zmizet. To je první věc, která by měla zmizet. Lež. A když jako budete mít jakékoliv pravdivé informace, ať už je pravda jakákoliv, ať může být bolestivá ta pravda, ale můžete se jako člověk na to zareagovat a nějak se na to připravit. Když neznáte pravdu, tak je to prostě špatně. Já si myslím, že jakékoliv zatajování pravdy je chyba. A to si myslím, že je důležité vlastně nějakým způsobem, aby zmizelo. A aby demokracie fungovala na základě té pravdy a lásky a soucitu a tady těchto vznešených věcí. I když to zní, jako je, že to je nějaké sektářské a tak dále, jo, tak to není. To jsou velmi důležité věci, které prostě mají vliv na lidskou bytost a na to, aby fungovala prostě na 100 a nebo i více procent, jo. Nebo to, co my víme, jako že je 100%, jo, tak třeba není 100%. Třeba je to jenom 60%, že, nebo 50%. Takže to jsou věci vlastně, které to, aby se prodloužil život lidí, jo, protože zmizí ten stres, aby se jejich kvalita v tom stáří jako zlepšila, protože zmizí stres a strach a takhle, jo. To jsou všechno velmi důležité věci, jo. A způsobují to právě ty lži a způsobuje to ten systém, ten systém, který je politický. Jo. To, co se pořád tady děje. A když se to rozšíří, ten systém těch rád, ta samotná e-demokracie, a rozšíří se to po celém světě, tak si představte, že jako kdyby Evropská unie, jo, když si to vezmeme, tak Evropská unie by se změnila na zasedání jenom prezidentů a premiérů, možná u těch větších zemí by to bylo více zástupců jako z těch jednotlivých států vlastně, jak se tomu říká v Německu třeba, ty menší územní celky. Spolková republika? Spolková republika, jo, správně. A ve Francii? Mají taky něco takového? Mají menší celky? Tam nejsou ty kantony, člověče. To je ve Švýcarsku, ne? Nebo i ve Francii? No, to je jedno. Prostě takové ty menší celky, protože to samozřejmě, my jsme 10milionová země, máme dva zástupce, máme premiéra a prezidenta, jo, kteří zastupují vlastně jako Českou republiku, by zastupovali. V případě Slovenska, které je 5milionové nebo 6milionové, já teď nevím přesně, tak tam by byl jenom jeden ten zástupce, tam by to byl třeba ten prezident, jo. A tohle by byla unie. A tohle by byli ti lidi, kteří by zastupovali, jako kdyby jednali by o Evropě, ale vzešli tím stylem, tak jak jsme si řekli, jo? To znamená, vzešli z té rodinné rady a všichni je znají, jako, nebo všichni je znají, neznají, ale znají ten jejich vývoj, ví, co za nima stojí, jo? Protože celá ta e-demokracie je jako kdyby průhledná, tam jde vidět ty jednání té rady, kdokoliv se na to může podívat, o čem se jedná a o čem se rozhoduje a jak se kdo rozhodoval. Jo. Proč zvolili toho konkrétního člověka, aby je zastupoval? Protože má ty a ty kvality. Jo, to všechno vlastně si budete moci vlastně nějakým způsobem zjistit. Jo, všechno bude naprosto transparentní. A o tom to je, protože jako fakt o té lži to není o nějakém zakrývání a jednání ve prospěch nějaké společnosti. A těm lidem se to vrátí, protože protože peníze fakt nejsou všechno. A jim se to vrátí, protože když vás budou mít lidi rádi, tak
prostě nad to není, jo. Jo, si myslím, je teda, jako být jako na té pozici v tom parlamentu, tak bych chtěl, aby mě těch 60 tisíc lidí mělo rádo. Jo? Tak jako já bych měl rád je a dělal bych všechno pro to, aby se měli dobře a aby každý den byl tím nejlepším dnem v jejich životě. Jo, každý další den. No. A to je cíl. No, to je teda vysoce postavený cíl, aby ti řekl pravdu. No, no někde, jak jsi o tom mluvil, tak mi to takhle přišlo, že opravdu třeba na tom smyšlení těch lidí ještě to bude velká práce, prostě, nebo vůbec na nás, na všech, to bude velká práce, aby jsme začali chápat ty věci trošičku jinak, než si prozatím myslíme. Není, hlavně důležité je vlastně si to připustit si, dovolit si, že prostě můžeme. Můžeme to tak udělat. Skutečně to tak je možné. Je možné najít těch, já nevím, tisíc, jo, něco kolem tisíce lidí, opravdu kvalitních lidí, na které se můžeme všichni spolehnout. Jo, aby nějakým způsobem nám, jo, protože nějaké zákony musí být, musí se reagovat na nějaké věci, které přicházejí, jo, tak jako přišlo něco teďka, nějaká krize, a je třeba na to nějakým způsobem reagovat. Ale reagovat způsobem, že se jako kdyby neporadím se všema, jo, tuhle situaci bych já na jejich místě řešil tak, že se přes všechny demokratické rady prostě poradím se všema. Ať každý vezme a každá rada k tomu dá nějaké své stanovisko. Jo? Mm-hmm. A mezi těma lidma máš tisíce odborníků, tisíce lidí, kteří jsou ve styku s těmi pacienty a tak dále. Ví o tom strašně moc. A oni teďka, ta vláda prostě nemá ty informace. A proto dělá třeba dělá chybu, jo, nějakou. Já teďka nemůžu to pojmenovat, protože ty informace taky nemám, jo. Takže oni se můžou dopouštět chyb na základě toho, že aktuálně nemají všechny informace, protože nemůžou mít. Ten princip není udělaný, ten systém není udělaný tak, aby ty informace měli. A oni ani, možná o ně ani nějak extra nestojí. Si myslím teda. Jo, ale když to prostě půjde takovým stylem, že skutečně od té rodiny přes to místo a přes tu obec a město a tak dále, jo, se prostě vykrystalizuje určitým způsobem člověk, který je fakt hodně empatický, má rád lidi, které zastupuje a naslouchá a chce naslouchat. Jo, a je ochoten vlastně nějakým způsobem se podělit a získat vlastně tu informaci od všech lidí, aby mu přišly adekvátní informace, tak to je k nezaplacení a to je princip, to je ten, protože my to zatím to neumíme, jako kdyby to propojení zatím nefunguje. My to máme zavřené, ty kanály. Jinak by to fungovalo tak, že by to bylo automaticky. Člověk by vzal, nebo kdokoliv z nás by vzal, napojil by se na vyšší vědomí, tam by si přečet názor, jako kdyby, jako celkový, nebo by si tam přečet tu správnou informaci, pravdu a tak dále, a hned by ji věděl a hned by na to dokázal odpovědět. Ale tady tohle zatím umí jenom strašně malé procento lidí a tolik jich ani není, nejsme schopni vlastně ani najít a nějakým způsobem vytvořit. Jo, že by jsme je dosadili nějakým způsobem na to vedení, aby nás vedli, jo. Tak to nejde. Oni mají úplně jiné zájmy, jo. Pro ně by to nebylo vůbec důležité, ani asi by to neudělali. Takže na základě toho my to musíme udělat jinak. My to musíme udělat tady tímto způsobem, takovým trošku, jakože, možná, že se to zdá jako kdyby kostrbaté, nicméně jde o to propojení vlastně jednoho skrze druhého, tak, aby jsme vytvořili
plnou neurologickou síť, jako spojení mozků, prostě 10 milionů mozků, které se spojí a myslí společně v zájmu všech těch 10 milionů mozků, aby se všichni měli dobře. Protože to tak je, jo? Protože když to tak myslím v rámci toho, aby ten celek vlastně nějakým způsobem prosperoval, a protože jsem nedílnou součástí toho celku, tak prosperuju i já. Celá ta společnost vlastně jde prudce nahoru. Prudce. Jo, ta spolupráce se projevuje tak, jak to bylo s těma balonkama. Prostě takhle, když je každý sám, je ztracen, neví, hledá, prohledává jeden balonek po druhém a trvá mu to. Takhle vezmu, podívám se, jméno, předám, hned vyřešené, prostě okamžitě, jo, během chvilky. Jo, tam bylo za pár minut, jo, a to asi byl v nějakém tom chaosu, že se asi ty děti všechny asi neznali, nebo já nevím, proč tam bylo napsáno pár minut. Já si myslím, že během pár sekund to bylo vyřešené. Jo, pokud to byla třída třeba o 30 dětech, že, kde se všichni znali. Jo, a o tom to prostě je, to je ten cíl. No. Jo, jenom si to člověk musí jako zkusit představit. A to je to, že my jsme si vlastně na tom začátku vlastně jsme tady zakladali vlastně ty rady, jako kdyby odhora, jo, založil jsem nějakou radu 1 a 8.0, aby to vyšlo vlastně na to. A to celé je strašně kostrbaté a vlastně nakonec jsme od toho upustili, protože je to chyba. Jo, a chybama se člověk učí, jo. Bohužel, protože vyšli jsme nesprávným směrem a bylo to špatně a vyhodnotili jsme to jako, že to je špatně. I když to začalo, někteří lidi si založili vlastní, jo, radu, navázali na to skvěle, jo, ale tohle není cesta. Jo. Teďka je ta cesta je prostě vzít a fakt těch 10 milionů lidí spojit. Tam tady píše Danka do studia, dobrý den, dobrý večer do studia Morava, až mě zamrzilo, když jsem slyšel částku 1 milion za nějakou aplikaci. Nyní v té době, nebo kor v té době, kdy světová krize a temnoty, které se sápe po celém lidstvu, to nejen skrze koronavirus, ale i svržení světové ekonomiky a ožebračování lidstva a dalších úmyslně instalovaných neduhů, nemocí, také zlomyslných, zlověstných a škodlivých zákonů pro obyvatelstvo od národních politiků a celé Evropské unie a královských rodin skryté temné elity světa, včetně Vatikánu. To možná bude něco jiného. Vatikánu. Já bych řekl, že bankéřů, korporaci, armád světa, těch skrytých, ti všichni se spikli proti celému lidstvu na planetě a vědomému vlídňování světa a života na planetě. Tak já teďka ještě, než přečtu ten druhý, nebo ještě to vezmu do konce, a je zrůdne chtít 6 milionů káče za aplikaci pro lidi, kteří chtějí změnit svět. A kor této přetěžké době je jako házení klacku pod nohy a více to raději nebudu komunikovat, nechci se rozlobit, to je fakt hnusný hygienistický režim. Jo? Hned se hlásím pro ty reklamní e-koruny, rozdám je sousedům a lidičkám v okolí, zdravím všechny lidičky, mějte se hezky. Děkujem. Danko, možná je to tak, že pokud bychom, nebo pokud můžu teda do toho vstoupit, tak možná, že pokud to takhle budeme brát a dovolíme to, aby nás to sežralo takovým způsobem, tak se to skutečně stane. Ale pokud, jak jsme na začátku se bavili, že by to taky mohl být start do něčeho nového, do něčeho krásnějšího, kdy vlastně díky tomu, že nám to všechno spadne na hlavu, tak pochopíme, že k tomu životu třeba potřebujeme strašně málo, že nás najednou to nakopne, že vlastně takové ty nešvary prostě obejdou, tak nám to otevře jiné možnosti a možná se na to budeme všechno dívat úplně jinak. Ale to teď ještě nemůžeme vědět. Můžeme to konstatovat a podívat se na to až post. Ale mně to někdy tak přijde, chodí mi to, že nemusí to být zrovna všechno takhle špatně. Ale protože se to týká celého světa, má to být restart celého světa, změna na celém světě, tak to může mít i velice pozitivní, a já chci věřit a chci si to dovolit, že to bude mít pozitivní dopad pro nás, pro všechny.
Ještě to tak trošku to odlehčím. Jo? Se paní Danka pohoršuje nad cenou 1 200 000. Tak na začátku jsme vlastně byla jako ta prvotní myšlenka, že by to bylo vlastně, když je to něco nového, a tehdy byly takové jako hodně moderní vlastně ty kryptoměny, tak že by e-koruna byla kryptoměna. Tak za napsání kryptoměnového programu, který by potřeboval samozřejmě potom následně jako obrovské množství spotřebu elektrické energie na to, aby se vyřizovaly ty transakce a tak dále, jo. Což by bylo špatně, jako to by bylo proti přírodě, jo. To je prostě špatné řešení. Jo, spousta lidí za tím stojí, ale já si nemyslím, že tohle je zrovna úplně ideální. Takže možnost vlastně, že by napsal někdo ten kryptoměnový program, tak jediná firma vlastně, která byla schopná vlastně v České republice to napsat, tak ta si řekla 20 milionů. Jo, tak jenom abyste věděli, jako, že tak potom jsme začali hledat teda jinou cestu. A on to sám jako poradil, jako jestli to, tak hledejte prostě centralizovaný systém. Protože jako levněji to neuděláte. Jo. Jo, takže na základě toho jsme začali hledat, a jo, tak to je pochopitelné, to někdo dá 20 milionů a potom, když se podíváš i na ty celkem jako vedlejší úplně ty kryptoměny, tak všechny mají obrovskou kapitalizaci, jo, že tam lidi nacvakali prostě hromady peněz za účelem vlastně nějaké spekulace, jo. A e-koruna není spekulativní a nikdy nebude spekulativní. Takže ona by tady ten směr vlastně nikdy nenabrala a prostě těch 20 milionů by strašně dlouho trvalo, než by se vůbec jako uhradilo. No. No, máme minutu 56 do konce, takže mě už nezbývá, než zase poděkovat, možná v této nelehké době vás všechny povzbudit, ať se na to díváte taky z toho pohledu, že můžete se věnovat sami sobě, svým rodinám. Nechci vůbec tady se bavit o nějaké tašení a o takovýchhle věcech, spíš bych to viděl jako pozitivum, že konečně máte čas se opravdu tak nějak zamyslet sami nad sebou, věnovat se tomu, co máte rádi, zkusit si vyřešit nějaké věci, které vám třeba dlouho unikaly, a radovat se z toho života, nepřipouštět si nic špatného, těšit se na novou dobu, dát tomu tu pozitivní energii, protože nás čeká něco, co možná pro svoji úžasnost ani nebudeme schopni pojmenovat, a to bude to správné. Možná, že na tu celou aféru s nějakýma vírovýma onemocněními s tím prostě zapomeneme. A příště už to bude třeba tak daleko, že už tomu ani nedopustíme. No a já věřím tomu, že třeba naše pořady, které věnujeme právě e-koruně, e-demokracii a taky e-vzdělávání, takže vám to třeba tohle otevře oči a že vám tomu pomůžou. Já se zeptám, Jiří, příště se budeme bavit o čem? O e-vzdělávání? Nevím, doufám, že se mi podaří něco na to téma dostatečně dlouhé, abych zabral přes celé 2 hodiny, protože tak, jak jsem přiznal, jo, já o tom moc nevím. Já vím, co by mělo být jádrem, jo, ale jestli o tom mluvit 2 hodiny, tak asi to uděláme zase nějaký mix. Uvidíme. No, necháme se překvapit. A já bych chtěl k tomu, jak si dal vlastně tu výzvu, jo. Využijte to skutečně jako ve svůj prospěch. Obraťte to ve svůj prospěch, protože i tak podobně jsem uvažoval já ve chvíli, kdy to přišlo. Nejdřív jsem jako v šoku sledoval, jak nám zavírali školy a tak dále. Jako hroutil se ten vlastně, jo. Zhroutil se mi v podstatě celý biznis, jo. Zastavila se limuzína, ta nevyjela vlastně celou dobu. Začíná sezóna, jo, to debat a rozluček se Svobodou a tak dále. A přesto jsem to vzal a otočil jsem to a hledím vlastně k tomu, hledím na to jako na obrovskou příležitost, na věc, která nám přinese hrozně moc.
A už se to teďka začalo plnit, protože jako se to převrátilo se to úplně jinak, jo, začala mnohem více se objednávky na drogerii, začaly fungovat brambory vlastně mnohem více. Získali jsme kontakty na nové farmáře vlastně v Česku. Jo, upevňují se vztahy vlastně mezi těmi lidmi. Jde vidět, že lidé začínají spolupracovat, i když byli k tomu dotlačeni vlastně takovou nepříjemnou věcí. Ale berme z toho to pozitivní a berme to z toho to maximum. A věnujte jeden den e-demokracii a prostě řekněte o e-demokracii dvěma dalším lidem a dojeďte to jako kdyby do konce, aby oni skutečně jako na tu štafetu navázali a pokračovali takhle dál. Protože jestliže to dodržíme, jestliže se každý člověk, který se o demokracii dozví a do druhého dne, jo, věnuje tomu jeden den a do toho dalšího dne naváže další dva lidi, to je všechno. Jenom jim prostě o tom řekne, ukáže jim nějaké videa, pustí jim třeba tady tenhle pořad zrovna a oni začnou a budou to pokračovat dál, tak za měsíc to ví všichni. Celá republika o tom ví. Jasně, takže přátelé, já se musím rozloučit, musím přenat vysílání. Jiříku, tobě děkuju. Samozřejmě, že se těším na příští týden a zůstaňte tady s námi na Svobodném vysílači, protože večer teprve začíná, máme tady další programy, takže my se musíme rozloučit, předat vysílání. Já vám všem přeju dobrou noc. Dobrou noc. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme tady ze studia Morava a předáváme vysílání do dalšího studia tady na platformě Svobodného vysílače CS.